rozhodnutí pro nebeský život s jedinou osobou. Jeden básník pak vyjádřil poradnictví. Pokud může být právě na ten, je to jediné ze šťastného manželství. No, a já mám recept na šťastné manželství. Říkal stala filmu Alizda, napsal Mastrojánu, tvrdil, že recept na šťastné manželství je jednoduchý. Když se mýlíš, přiznej to manželství. A když máš pravdu, mlč jako zavezané. Protože manželství je ale rovnoprávný vztahem muže a ženy. Musí uvést ještě jeden výrok. Jeho autorem je slavný francouzský šansonier Jean Arnaud. I žena musí umět mlčet. Manželství bez jejího mlčení je jako auto bez prstí. Pevně věřím, že vaše manželství bude šťastné. Vlastní zkušenosti někteří lidé, že ani ve šťastném manželství to není pořád jen a tak podobně. A tak ještě chci ocitovat neznámého autora, který napsal. Manželství je jediná válka, při které smíte vyhrát. Já však věřím, že ve vašem manželství se nebude haračit žádnými zbraněmi. Že to bude manželství pohodové a plné krásných a zážitků, jako váš dosavadní manželství. Věřím, že cesta, kterou se si chvíli svým ano nastoupili, bude tou, o které jste společně přijeli. Předělám, abyste spolu pohodově prožili svůj život v rovnici.